Ne. Sedni, Xanty. Lehni. Sedni. Otočka. Otočka. Aj terčia už tam. Aj terčia otočka. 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 Sedni. Ne. Ona. Lehni. Sudy. Sudy. No, to je Sedni. Zkus sudy udělat, Xantě. Xanty. Karinka. Xanty, lehni. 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 Sudy. To byl trojité salto ze 4 vruty. Karinka tež by chtěla. Pojď sem. Tady otočka. Sedni. Sedni. Tady, fuj. Sedni. Xanty. Já nevím, co dělám. Nevidím. Sedni. Maxi, otočka. Otočka. Co pak? Ty jsi tak čtyřka. Sedni. Ona by se ještě naučila. Ona se nerada učí. Pojď. Sedni. Sedni. Lehni. Sudy. Sedni. Otočka. Tak. Nevím, čím mě jsem se přihlásil na tu výstavu tady s těma trikama. Co ještě?